Vážení kolegové, děkuji za pozvánku sem do jazykovědného združení a já teda doufám, že tady je vidět, jo, tady já si musím odsouhlasit, že se natáčí, dobře, tak jo, tak jsem to odsouhlasil, takže je vidět, aha, teď aby mi ještě tady skočila, jo, skočila. Prezentace, tak tady vidíte, co, o čem bych dneska chtěl mluvit, ono je toho asi trošičku moc, tak třeba se to nějak jako zkrátí. Začneme teda od toho konceptu diglosie, který je celkem jako známý, ale trošičku bych tady upozorňoval, jak se proměňoval, že jo? Protože to zase jako každému, kdo se tím jako nezabývá, třeba nemusí být až tak úplně jasné a je to docela důležité. Jo? Takže jako ten pojem jako takový má své kořeny v tom 19. století, jak někteří autoři, kteří to hledali, jako upozorňují, že vlastně to skutečně vychází z popisu jazykové situace, která panovala v tom tehdejším Řecku, kde se teda po té nezávislosti vyvinula taková situace, že oficiálním jazykem se stala varieta značně archaická, nehovorová, to je ta kafa rebusa, a vedle ní existovala široce používaná hovorová varieta, která se ovšem používala i v beletristice a tak dále. Já musím říct, ačkoliv teda ta jazyková situace je v titulu, já vlastně tady nebudu dále diskutovat ten pojem té jazykové situace, protože to by vedlo jako k dalším 20 ty slajdům a to jako tady jaksi na to není místo, jenom upozorňuji, že samozřejmě o tom existuje široká literatura a uvedl jsem tady několik autorů ze zdejšího prostředí a taky někoho jiného, takže tam bychom samozřejmě mohli pokračovat dál. Ale co se teď týče té diglosie, tak už v roce 1930 bylo pak konstatováno, což je zajímavé, že podobná situace existuje, jak teda v tom Řecku, existuje v arabsky mluvících zemích. Já to mám tady od Krajana Lüdiho, což je bazilejský romanista. A obecně známým lingvistickým pojmem samozřejmě se potom stala ta diglosie od roku 1959 na základě té také prostě všem známé statí Charlesa Fergusona, která má jako titul pouze diglosia. A tady má tu definici, že jo, která se taky všude stále opakuje. Diglosia is a relatively stable language situation, which in addition to the primary dialects of the language, which may include a standard or regional standard, there is a very divergent, highly codified, often grammatically more complex, superposed variety, the vehicle of a large and respected body of written literature, either of an early period or in another speech community, which is learned largely by formal education and is used for most written and formal spoken purposes, but is not used by any sector of the community for ordinary conversation. Jo, to je ta definice, která se neustále opakuje a samozřejmě také je obecně známé, že ten svůj pojem Charles Fergusson demonstroval na čtyřech jazykových situacích. Kromě toho Řecka, odkud to vlastně pochází, je to právě ten arabský svět, konkrétně Egypt jako příklad z toho arabsky mluvícího světa. Potom je tam Haiti s kreolštinou a francouzštinou a německy mluvící část Švýcarska s alemanskými nářečími a spisovnou němčinou. No a z této doby je ten pojem diglosie vlastně jedním z nejúspěšnějších sociolingvistických pojmů vůbec. Ta tematická bibliografie, která vyšla 1993 od Maura Fernandese, uvádí více než 3000 položek. A takový úspěch musí nutně vést také k nějakým změnám v semantice toho termínu. Lüdi uvádí 5 směrů takových změn, jo? Takže 5 směrů, jak se vlastně ten pojem změnil. A tady máme několik těch citátů. Máme teda... Markusi? Omlouvám se, to je ta nevýhoda toho distančního konání. Takže máme teda, jak on říká, od variet jednoho jazyka k více heterogenním párům s nějaké opozice mezi varietou vysokou a nízkou, což jsou ty pojmy Fergusonovi, že jo, high and low, k jakékoliv komplementaritě funkční a nějak z nějakého statického přístupu k té přístupu více dynamickému, kde vlastně ta stabilita té situace nehraje takovou úlohu,
potom od komunit větších, národních, ke komunitám spíše omezeným, malým a vlastně v závorkách tady, jaká je minimální velikost takové komunitě diglosíní a nakonec od diglosie k polyglosí. Jo? Takže to je takový jako ten souhrn těch jaksi směrů, kudy se ten pojem různě vyvinul a samozřejmě tím pádem, jo, jako můžeme říct, rozmazával trošičku, že jo, a ta nejznámější modifikace tu asi předložil 1967 Joshua Fishman, který pak nepočítal jenom s diglosijními situacemi mezi nepříbuznými jazyky, tam je ten známý případ Paraguaje s guaranštinou a španělštinou, ale zavedl i interpretaci, kde ta diglosie je jazykovým reprezentantem různých typů společenských nerovností. Jo, a vlastně ta diglosie se stává něčím jaksi nežádoucím, něčím, co se musí překonat, jo, něco, jako znevýhodňuje někoho a tak dále. A tady je zase jako Georges Lydy, který teda říká, tady jsem to trošičku zvýraznil, jo, takže jakože tyto rozšířený Fishmanový vlastně vedou právě k tomu, že místo té jazykové hierarchie máme více a více, nebo že ta jazyková hierarchie je více a více nahrazována nějakou sociální hierarchii. Jo? A samozřejmě tato Fishmanovská diglosie asi získala minimálně v těch následujících 10 letech největší popularitu pro mnoho lidí. To slovo diglosie se právě stalo označením jazykové manifestace nějakých sociálních nerovností, jak jsem řekl, které je třeba překonat. Je ale jasné, že ne všem jazykovým situacím, které Ferguson uvedl jako diglosijní, tato interpretace odpovídá. Že jo? Zejména samozřejmě v té německy mluvící části Švýcarska používání jednoho z alemanských dialektů určitě nemá žádné sociální konotace, znamená to prostě tolik, že mluvčí patří k té komunitě těch německy mluvících Švýcarů nic víc a nic méně. Na druhé straně existuje spousta nerovných vztahů mezi jazyky v situacích, které Ferguson jako diglosijní neoznačil, jo? Takže máme tady například ty různé situace národnostních nebo národních menšin. Můžeme tady poukázat, že známe případ ve slovanském světě, dejme tomu kašubštině, lužická slovanština, rusínština, ale také případ jako polština v České republice nebo slovenština v Srbsku a tak dále. Ale na druhé straně je také případy různých imigrantských skupin, jak jsou různé velké skupiny, že Turci v Německu a tak dále, ale také takové zajímavé složité vztahy mezi dvěma oficiálními jazyky, jak to známe se nebo ruské. Jo, takže to je namátkově, co všechno tam může jaksi vyjadřovat nebo být výrazem různých nerovností, které ovšem do té Fergusonovy původní koncepce úplně se neumístí. Jo? A z těchto důvodů řada autorů, kteří se zabývali diglosí z hlediska obecného, potom později to Fishmanovské rozšíření pojmu kritizovali, protože se jim zdálo, že ten pojem vlastně takto ztratil svou explikativní sílu a přestal být specifickým. Jo? Tady máme zase dva citáty, nejdříve zase Lydy, takže elle a évidemment perdu une grande partie de sa force explicative, jakože ztratila velkou část své explikativní síly ainsi que de sa capacité de distinguer entre différents types de situations i svou schopnost rozlišovat mezi různými typy situace. A ještě o něco pozdější tady, it may be unfortunate, term diglossia should have been co-opted to refer to pattern and situational variation more generally. Jo, jakože to je, myslím, jasné. Jo, a tady prostě ještě zdůraznuje potom Hudson that situations described by Ferguson are sufficiently different from other types of sociolinguistic situations warrant their recognition as a category distinct from these other types such as standard with them. Social bilingualism. Jo, to je Hudson z takového
sešitu z International Journal of Sociology of Language z roku 2002, který celý byl věnován diglosii, takže tam lze vidět jednak samozřejmě různé popisy jednotlivých situací, ale velmi cenný je právě tady ten Hudsonův úvod, který potom je vlastně sledován na konci takovým rebuttal esej, který taky cituji, kde zase po přečtení všech těch příspěvků ještě jednou to nechá jako projít reví. A stejní autoři pak často volají po nějaké typologické definici toho pojmu diglosie, tady jenom odkazují na ta místa. Jo? A když teda jako říkáme typologicky, že tak by se nemělo klasifikovat binárně plus minus, ale podle nějakého principu semantiky prototypu, o tom je řeč jak u Lidiho, tak u Hudsona, aby se vlastně ty periférní představitelé daného semantického pole, když to tak řekneme, jo, že to tak nazýváme ten lingvistický pojem, mohli srovnávat se prototypickým. A prototypem by pak mohla být jedna konkrétní jazyková situace, jak to říká Hudson, with for instance German speaking Switzerland as a prototype, což by mě mohlo těšit, ale jak vám ještě ukážu, ten svět má své problematiky nebo své problémy, nebo několik jazykových situací, jo, jak to říká tady zase Hudi, les quelques cas qu'il analyse représentent une espèce de prototype, jo, takže některých případů by pak mohly být nějaký prostor prototypu. Ale můžeme v této souvislosti připomenout, když si vezmeme kognitivní semantiku jako nějakou tady metaforu pro naši lingvistickou terminologii, že vlastně ta původní představa o konkrétním představiteli prototypu, že vlastně jako vrabec je prototypický pták, byla zaměněna modelem, kde jsou prototypické jednotlivé rysy. Nejlepší představitel semantické pole má nejvíce těchto rysů, to znamená samozřejmě nemusí nutně vlastně ten prototyp reálně existovat. Jo? Takže ten prototypický pták, když to bereme z takového typického diskusního pohledu té kognitivní semantiky, nemusí být reálný konkrétní pták, ale může to být jako soubor nějakých vlastností. Tady máme jeden článek, kde se to píše, jo, jako das Elementen der Kategorie muss demnach möglichst viele für diese zentrale Merkmale besitzen, um für die Kategorie als prototypisch angesehen werden zu können, ja, takže jako musí mít co nejvíce těch centrálních rysů, aby mohlo být považováno za prototypicky v té kategorii, ale reálně to nemusí, takový referent nemusí existovat. Jo? Takže pokud nejlepší představitel semantického pole je ten, který má co nejvíce nebo v podstatě všechny prototypické rysy, pak nemusí reálně existovat. Jo? Jinak řečeno, tím prototypem diglosie, když teda takovýmto způsobem se chceme na to podívat, nemusí nebo spíše by neměla být konkrétní jazyková situace, ta v německy mluvící části Švýcarska nebo v nějaké arabské zemi, ale spíše suma všech prototypických rysů, jejichž úplná kombinace, jak jsem řekl, nemusí v reálné jazykové situaci nutně existovat. A samozřejmě takový pohled mě vlastně připomíná jinou typologii, to je ta morfologicky založenou gramatickou a jazykovou typologii Vladimíra Skaličky a jeho pokračovatelů, ve které Skalička před 55 lety, když jsem to dobře spočítal, 1966, s tím pracoval samozřejmě už tehdy už 30 let, ale má ten slavný článek, který se vždycky cituje z roku 66, to je ein Typ als Konstrukt, jo? Takže jako jazykový typ, jako antropologický konstrukt, jako jazykový typ, jako konstrukt. Jo? A jako strukturalista právě Skalička, že jo, vlastně také vzal pojmy, které existovaly, že jo, takové ty pojmy typu izolační jazyky a aglutinační jazyky, afektivní jazyky a tak dále, a snažil se tyto pojmy redefinovat, znova uchopit a uchopit je právě takovým způsobem, aby to vlastně nebyl nějaký soubor, nějaký katalog nějakých jazyků, jo, jak to tady cituji, nicht nur mit wirklichen Sprachen se musí počítat nejenom se skutečnými jazyky, ale i s nerealizovanými, s pravděpodobnými, s nepravděpodobnými, s nemožnými a tak dále. A teda ten typ má být
jaksi svazek na sobě, jaksi sobě odpovídajících k sobě, jaksi vzájemně si příznivých nebo jednosměrně příznivých, že tam jsou potom takové drobné rozdíly mezi skaličkou a později s galem a tak dále, těch jednotlivých rysů. Jo? A tak samozřejmě, když tohle jako vidíme vedle sebe, že tak v podstatě jako je otázka, do jaké míry by se to dalo aplikovat právě na ty pojmy, které používal Ferguson, protože vlastně ta, to volání po tom typologickém, po té typologické definici tom, jak to vypadá, že už je, to jsem si já nevymyslel. Jo? Takže tady máme ještě z Gala s definicí toho jazykového typu, kde teda máme ten souhrn lingvistických jazykových vlastností, které jsou charakterizovány následujícími body, že teda ty vlastnosti jsou spojené těmi pravděpodobnostními implikacemi, že jestli jazyk má A, tak pravděpodobně má i B a tak dále. A ty vlastnosti těch různých typů jsou kombinovány ve struktuře jednotlivých existujících jazyků, což znamená samozřejmě zase přeneseno potom na ty naše otázky také, že jako nemusí být něco ve smyslu toho ideálu, toho prototypu, toho konstruktu, jaksi čistá diglosie, že, ale může to mít některé ty rysy a jiné to třeba nemá, nebo jiné má nějaké zvláštní a tak dále, jak se potom ještě pokusím ukázat. Jo? Ten typ nemusí existovat v čisté podobě. No a když teda si položíme otázku, jak by to mohlo vypadat, jak by ty typy jazykových situací, jakožto konstrukty mohly vypadat, tak zase Georges Lüdy tady má takový dlouhý katalog možných kritérií, možných rysů, jo, on tomu říká variační prostor té diglosie. Jo, tady to máme, jo, takže jako l'espace variationnel de la diglosie nebo polyglosie také, jo, takže máme tady za prvé distance linguistic, to znamená, jak jsou vzdálené ty variety, jo, potom máme typ community, takže jako typy těch komunit, těch společenství mluvčích, lokální, regionální, národní, supranacionální, jo, takže intersection entre les locuteurs de deux variety, to znamená, do jaké míry oni se jaksi kryjí, jo, takže jakože pas de bilinguisme, žádný bilingvalismus, minority, majority, minority, menšina, většina a tak dále. Bilinguisme generalizuje, všichni umějí obě ty variety. Jo? Potom étendu de la diglossie, to znamená, jak je to rozšířené, tady teda počítá teoreticky i jakože jenom u nějakého individua, to jako případy samozřejmě neřeší se v literatuře, obyčejně se tady řeší teda to, co je na pravé straně celá ta komunita. Jo, potom ta velká otázka té funkční komplementarity, to znamená různé otázky spojené s tím, jo, takže jako jak je to přísné, jak je to stabilní a tak dále. Otázka standardizace, jo, takže píše se, nepíše se a tak dále. Otázka elaborace, otázka, jak se ten člověk těm varietám naučí, jo, takže akvizicion institucionálně přirozené a tak dále a otázky prestíže. Jo, takže jako tady máme vlastně takový jako katalog toho, co by nějakým způsobem mohlo hrát úlohu v tom konstruktu. Jo? To je jako seznam faktorů, které v té diglosijní situaci hrají úlohu. A je tam důležitá ta konstatace, že to jste viděla, možná ještě skočím zpátky, že abych to jako zdůraznil, že to je vlastně vždycky to kontinuum minus a plus, že takže jako minus a plus, ale ne v smyslu binárně, ale ve smyslu toho kontinua, jakože od minus pólu k plusovému pólu. Jo? A lidi také považují za nutné hledat mezi těmi jednotlivými faktory nějaké korelace, rozlišit základnější vlastnosti od méně základních, jo, takže tady má právě tu konstataci, že teda nepřítomnost, neexistence korelace
vede potom k těm křížovým klasifikacím a položí se samozřejmě otázka, jaká kritéria, jaké ty rysy jsou prioritární, takže jako jsou jaksi základní. Jo? A to je vlastně jako to, co máme i v té morfologické typologii, že to zase jako například na tom pracoval docent Popela, že vlastně si položil otázku, co je tím základním jaksi faktorem, který rozliší ty jazykové typy morfologické, že to máme první, druhý, třetí, že z toho vzniká takový v podstatě algoritmus. Jo? Takže to je nějakým způsobem to, co bychom teda měli hledat. Jo? A ještě na lidi tady jednu důležitou nebo zajímavou poznámku. Je jasné, že teda se má jednat o jaksi kombinace rysů, které jsou zajímavé z hlediska teoretického, ale také, a to je samozřejmě to je zase rozdíl, že se staví v té sociolingvistické sféře, protože jsou nápadné pro tu komunitu jazykovou, která tady, jak si se zkoumá. Tak obyčejně lidé samozřejmě se nezamýšlejí nad flektivností a aglutinačností a tak dále, pokud jsou laickými mluvčími toho daného jazyka, ale nad tím, co tady máme, pochopitelně se zamýšlej nad těmi varietami, že jo, a nad těmi aspekty prestíže a kde se to má používat, kde je vhodné to používat, kde není vhodné to používat, tak to jako je důležité. Jo? Takže tady jsou body, které právě se dají spojit s tou interpretací toho jazykového typu, jakožto konstrukci podle Skaličky a těch dalších autorů zejména z Gala a Popeli. Musí se určit, které rysy jsou z hlediska modelu zajímavé, které nejsou. Je třeba určit, které rysy jsou základní a které lze z těch základních dedukovat, odvozovat. Jo? Je třeba, nebo bylo by třeba, nebo bylo by krásné pracovat s pravděpodobnostními implikacemi. Přísné implikace samozřejmě tady také nebudou, že oni z větší části nejsou ani v té systémové typologii. A lze si položit otázku, a to je jistě něco, co v té systémové typologii není, už jsem to řekl, že které z těchto rysů mají význam pro tu samotnou komunitu, protože se tady bavíme o sociolingvistických pojmech. A základní nebo první otázka samozřejmě, o které ty typy vlastně jde, že Ferguson uvádí kromě diglosie, které je věnována ta základní státa, která je v titulu, dva další typy, že jo, tady říká, no attempt is made in this paper to examine the analogous situation where two distinct related or unrelated languages are used side by side throughout a speech community, each with a clearly defined role. To znamená, tady vlastně to kritérium, jakkoliv problematické, že jo, víme, že problematické, ale je tady to kritérium, prostě jsou to dva jazyky, nebo jsou to variety jednoho jazyka, jo, což je samozřejmě, jak víme, hodně problematické, ale prostě Ferguson to tady tak má a potom má pochopitelně diglosia differs from the more widespread standard Christian dialect, to je jasné, jakože teda oproti tomu standard s dialekty. In that no segment of the speech community in diglosia regularly uses H, to znamená high, as a medium of ordinary conversation. Jo, to je to, co samozřejmě je tím základním rysem už u Fergusona. A já bych provizorně do toho seznamu doplnil dvě další situace, pro komunity, které bych považoval za distinktní typy, ovšem v kombinaci s těmi předchozími, to jsou jednak už uvedené ty situace klasických národnostních menšin, to je, myslím, komunita, která se musí popsat jinak, jo, jakože nějakým jiným typem. Oni jsou díky tomu rozšířenému nebo úplnému bilingvismu na jedné straně součástí té jazykové situace většiny, že jo, takže když zase jako zůstanu v tom Švýcarsku, že jo, tak ty graubündští retorománi jsou samozřejmě součástí té diglosijní situace v německy mluvící části Švýcarska, protože jsou vesměs bilingvální, že jo, umějí jako švýcarsko německy stejně jako ti, kteří retorománsky neumějí, ale zároveň a navíc, že mají tu jako svou interní situaci, kterou nesu sebou a prostě je tam obrovský prostor té funkční komplementaritě a tak dále, že? Takže jako to se musí oddělit. Že? A také oddělit se asi musí právě ty situace těch nedávných skupin imigrantů, jak ta už uvedená turecká komunita v Německu, nebo dejme tomu albánská zase v tom Švýcarsku a tak dále. Jo.
máme všude spoustu těch příkladů, že tady zase to mohou být Ukrajinci a tak dále. Jo? A tím bychom se dostali na nějakých 5 typů, ze kterých však ty poslední dva jsou začleněny do těch prvních 3. A otázka samozřejmě bude, jaký rys, nebo jaké rysy jsou základní při analýze těchto typů. A já teda budu zatím vycházet právě z té diglosie. Nakonec samozřejmě by pak všechny ty typy měly spolu se uložit do nějakého společného celkového systému. A pokud se díváme na tu diglosii a vedle toho na standard z dialekty, že, což je ten základní druhý typ, který uvádí Ferguson, tak společným rysem je určitě ta existence té variety H, že to jako není tak, že by to měla jenom diglosie, že to má samozřejmě standard z dialekty stejně, to je ten kodifikovaný spisovný jazyk, ale tento rys je dost triviální, že, protože je charakteristický pro téměř všechny moderní jazykové situace. Nemáme téměř situaci, kde vůbec žádná taková varieta neexistuje, že? Takže výjimky můžou tvořit, dejme tomu, nějaké izolované kmeny, které nemají žádnou psanou varietu svého jazyka a zároveň nejsou ani v kontaktu s oficiálním jazykem svého státu. Jinak si moc nedokážu představit tu situaci, kde žádná taková jako superponovaná varieta by neexistovala. Jo? A z toho vyplývá druhý rys, který je oběma těm uvedeným jazykovým situacím stále společný, to je ta existence nějaké vysoké literatury, písemnictví, které je v dané komunitě nějak ceněn jako kulturní hodnota. Že to tam se neliší, ta diglosie, od té situace standard z dialekty. Pro diglosii je základní vlastností, a to už jako jsme slyšeli od Fergusona, že příslušníci dané komunity nepoužívají tu varietu H v informálních situacích. Jo? Takže jak já to řekl přímo Ferguson, že no segment of speech community in diglosia regularly uses H as a medium of ordinary conversation. To je prostě jazyk, kterým se nemluví. Jo, což je ostatně něco, že to jsem v jiné souvislosti kdysi tematizoval, hodně důležitého pro všechny ty, kteří ty diglosijní situace hledají v minulosti, že jo, jakože v nějaké Rusi 12. století a tak dále. Pozor na to, že jo, my vlastně nevíme, jak se tam mluvilo, jo, takže to je jenom závorka. Jo, protože jako skutečně tady Ferguson klade důraz na to, jak se mluví. Že jo, to víme pochopitelně skutečně nejlépe tam, kde to můžeme pozorovat. Jo? A z toho vyplývá druhý důležitý rys, totiž ten, že ta varieta high v té diglosijní situaci není pro členy té komunity primární mateřštinou v tom smyslu, že by to byl ten jazyk, který mluví rodiče na své malé děti. Že jo? To logicky z toho vyplývá, protože když se nedá mluvit v ordinary conversation tou varietou, tak se jí nebude mluvit s dětmi. Že? Člověk může mluvit se svými dětmi jiným jazykem než mateřštinou, že to jste před chvíli u mě slyšeli, že tak jako jsem mluvil se synem česky, že což není moje mateřština, ale nelze mluvit jazykem, kterým se nemluví v běžné komunikaci, protože mluvit s dětmi je běžná komunikace. Že? Takže samozřejmě typická situace, kde se mluví s dětmi jinak než mateřštinou, že jsou ty různé situace posunu jazyka, že language shift, jazyková asimilace imigrantů nebo postupného vymírání menšinového jazyka, kde jedna generace přestane mluvit svou mateřštinou s dětmi a mluví tím většinovým jazykem, ale prostě nelze moc doma mluvit s malými dětmi jazykem, jímž se v dané komunitě mluví pouze ve formálních situacích. Jo? Pro mě konkrétně, že tak jako je jednodušší mluvit se synem česky než spisovně německy, protože ve Švýcarsku se spisovně německy s 5letým synem nemluví. Jo? A tento rys není důležitý pouze pro diglosy jako konstrukt, ale i z hlediska jejího rozvoje, jo? Jejího vývoje. Protože mnoho autorů zdůrazňuje, že v předmoderních společenstvích byla diglosie mnohem silněji rozšířená, bylo relativně obvyklé psát varietami, které pro nikoho nebyly mateřštinou, a s tím samozřejmě lze jako souhlasit. Já netvrdím, že v minulosti nebyla žádná diglosie. Naopak, já tvrdím také, že v minulosti byla hodně diglosie, ale je problematické hledat tu diglosii mezi dvěma psanými jazyky a nic jiného z té doby nemáme, že jak jsou například starovýchodní slovanština a církevní slovanština. Ale ten fakt, že se psalo varietami, které pro nikoho nebyly mateřštinou, jako byly latina nebo církevní slovanština, to je samozřejmě bezpochyb.
A postupně to se také samozřejmě popisuje, že v moderní době ty komunity se těchto variet vzdávají, vybírají si místo nich, místo těch variet, kterými nikdo nemluví ve smyslu mateřštiny, jiné variety, kterými mluví alespoň část té komunity v běžné komunikaci, a může to být třeba jazyk hlavního města, jazyk dvoru, jazyk nějakých elit, jako je šlechta a tak dále. To je také celkem známe, že to jsou ty procesy, které probíhají v takovém anglicky mluvícím, francouzsky mluvícím, německy mluvícím prostoru, dejme tomu od 17. století přes 18. století do 19. století. Někdo začíná dřív, že ve Francii to začalo dřív, Německo je později a tak dále. To víme. Je to situace samozřejmě, nebo tematika, že ruská přelomu 18. 19. století, co s tou církevní slovanštinou, že požadavek karamzinistů, že mluvit, jak se mluví v salonu, což zase oni přijali od Francouzů, že tam se tak jako říkal, hezky mluvit za mnou, mluvit jako v salonu a tak dále. Ale prostě jsou to variety, které jsou nějakým způsobem hovorové. Jo? Jako není to latina, není to církevní slovanština a tak dále. Takže ten vznik té jazykové situace standard z dialekty předpokládá tu vernakularizaci variety. Ha, to postupně roste počet těch, kteří tento jazyk mají jako mateřštinu, na úkor jiných variet nespisovných. Jo? Jakože jako ustupují, že to jakože postupně se prosazuje ten spisovný jazyk na úkor dejme tomu dialektu a tak dále. A tam, kde k tomu nedochází, může zůstat diglosie, například v případě té řecké nebo také české jazykové situace v 19. století, protože byl vybrán značně archaický standard, jo? Který se nepodařilo vernakularizovat. To znamená, ti lidé prostě nezačali tou varietou mluvit v situacích běžné komunikace. Nestala se ta varieta primární mateřštinou v podstatě pro nikoho. A co se týče otázky odstupu, té distance mezi těmi dvěma varietami H a L nebo H a L, jsme viděli, že to měl i lidi, která je hodně diskutována v literatuře o diglosii, tak se domnívám, že by bylo důležité nevycházet primárně pouze z jazykových systémů, nýbrž i z vnímání uživatelů, a pak říct, že v diglosii jakožto konstruktu ty uživatelé typicky vnímají ty dvě variety jako jeden jazyk. Jo? Takže jakože nehledat primárně jako nějak jako v těch systémech ten nějaký počet stejných a rozličných těch rysů, ale prostě také se dívat, minimálně také se dívat na to, jak to ti mluvčí vnímají. To nevylučuje tu možnost nějakého diglosijního vztahu mezi dvěma nepříbuznými varietami z principu, jo, protože to bylo hodně diskutováno, ale poukazuje to na to, že specifická funkční komplementarita mezi těmi oběma varietami diglosii vzniká pravděpodobněji mezi příbuznými varietami, než mezi geneticky úplně různými varietami. To má zase hezky Hudson, jo, jakože there is ample reason to suppose that language varieties in diglosia will in fact show a strong statistical tendency to be varieties of the same language. It is in the very nature of the glossic accommodation between codes that linguistic varieties involved tend more often than not to bear relatively close linguistic relationship to one another. Jo? Z toho vyplývá ještě jeden bod, že diglosie může vzniknout, jak bylo řečeno několikrát, na základě toho výběru archaického kódu. Aha, toho vysokého, to lze pozorovat dost často, je to tak v tom arabském světě, tak to bylo s řečtinou, jak jsme řekli, tak to bylo původně s češtinou. Platí to například pro tamilštinu, která také je důležitým takovým mezníkem v těch diskusích o diglosii. Netýká se to ovšem pochopitelně diglosie ve Švýcarsku, že tam takový faktor není, protože spisovná němčina na rozdíl od klasické arabštiny, tamilštiny, řečtiny, spisovné češtiny funguje naprosto bezproblémově jako komunikační prostředek v neformálních situacích a samozřejmě i jako primární mateřština, jenom ne v komunitě německy mluvících Švýcarů, jo, ale někde jinde. Takže tako tam prostě je také jeden bod tam v tom sešitu z roku 2002, prostě, že
komunita je vlastně ten základní bod, jo, že se to musí hledat v rámci té komunity. A tam to samozřejmě tak je, že kdo mluví tou varietou, ten je in, ten patří jako k ním, k nám. Jo. A kdo tím nemluví, neumí mluvit, ten tam nepatří, i když mu nakrásně a na 100% rozumíme, že například mluví spisovně německy. Jo. Původ této situace, teď té švýcarské, že je v 18. 19. století, kdy během procesu té vernakularizace, o kterém jsem mluvil, spisovné němčiny, v celém německy mluvícím prostoru ty švýcarské elity tomu procesu zabránili, protože nepovažovali tu spisovnou němčinu za svou a potřebovali ta alemanská nářečí jako jazykovou manifestaci nějaké té zpříseženecké svébytnosti a hlavně politické, jo. Takže tady mám zase jako citát od bazilejského germanisty Waltera Haase, kde on konstatuje, že ty švýcarské vrstvy těch vzdělaných měšťanů 18. století se identifikovaly s jinými politicky společenskými cíly, než ty v říši, že Švýcarsko nebylo v říši od roku 1648 oficiálně de jure, že de facto už od 1490. A měli teda to, ten ideál té republiky, že jo, to nebylo jako primárně všude dobře viděno, že jo, mělo to, jak píše tady hezky, Has den Geruch gottloser Anarchie, jo, jakože nějaký puch bezbožné anarchie, a vedlo to k nějakému tlaku na legitimaci a proti tomu postavili ti Švýcaři tu svou republikánskou ideologii, což nijak neznamená demokratickou, že jo, protože jako vůbec nebyli demokratičtí, že tam byli jako patriciáty a tak dále ve městech, ale prostě ten, že to vědomí toho národního být jiný ovlivnilo to jazykové chování těch elit a ty elity vzali to používání toho nářečí jako nějakou nutnost politickou, jo, a je hezky psáno tady u Haase manchmal schmerzliches Opfer, jo, takže jakože mluvit tím nářečím mohlo být pro ty elity vlastně bolestnou obětí, ale bylo to nutné z důvodu národního, nacionálního, což je docela zajímavé. Jo? A z toho lze teda dedukovat, že ta digosijní situace v těch té německy mluvící části Švýcarska, která se jeví v ledačems jako prototypická, v tomto ohledu asi moc prototypická není, je spíše výsledkem nějakého kompromisu mezi dvěma možnými cestami, které v tom 18. století ještě byly otevřené, že jo? Mohlo se přejít na spisovnou němčinu jako hovorovou varietu nejdříve těch elit, o kterých byla řeč, a pak postupně větších a větších částí toho národa. Jak to proběhlo v jiných částech německy mluvícího prostoru, anebo naopak by se mohla kodifikovat nějaká spisovná švýcarština na základě jednoho z nářečí, příkladu takového řešení známe spoustu, že jo, slovanských, jako slovenštinu, ukrajinštinu, běloruštinu, nebo jeden ze dvou standardů v Norsku a na jiných místech. K tomu se ještě dostaneme. Ale ti německy mluvící Švýcaři se rozhodli ponechat si spisovnou němčinu, ale přitom používat skoro výlučně jí, teda používat skoro výlučně jako písemný kód, jo, taky se tomu říká hezky Schriftdeutsch, jo, takže je to psaná němčina ve Švýcarsku, ta spisovná, a ve všech situacích běžného kontaktu mluvit jednotlivými nářečími, přičemž ten běžný kontakt je něco, co se postupně samozřejmě redefinuje a také rozšiřuje, že, takže jako máme nářečí mluvených médiích, že, rozhlas, televize a tak dále, máme nářečí v některých kantonálních parlamentech, včetně simultánního překladu mezi bernskou němčinou a francouzštinou v bilingválním kantonu Bernu. Jo, tam by člověk řekl, že je to bilingválný kanton, tak by se teda v tom parlamentu mělo mluvit kromě francouzštiny spisovnou němčinou, ale oni ne, jakože, ale za to překládají simultánně mezi tou nespisovnou němčinou a francouzštinou. Jo. A v psané podobě, v psané podobě v SMS zprávách, jo, takže moje máma, která je 78, jak teď jsou ty SMS zprávy, tak mě začíná taky psát ve švýcarské němčině, ačkoliv dříve mi psala dopisy a také e-maily ve spisovné němčině. A to je zase jako samozřejmě ten nový kanál, který jako imituje více tu hovorovosti a prostě tak teda
se mění ten kód, ve kterém se to posílá. A ten fakt, že nedošlo k vážným pokusům odpojit se od toho německy mluvícího prostoru vytvořením spisovné švýcarštiny v uvozovkách, lze asi také vysvětlit ideologicky. Bylo to nebezpečí pro tu švýcarskou státotvornou ideologii toho národa vůle, že ta Willensnation, ten národ, který není definován jaksi etnicky a jazykově, že ale je definován tím, že jsou tam údajně ti, kteří tam chtějí být. Jo? Takže to je ta Willensnation. A tudíž, kdyby měla vlastní státotvorný národ s vlastním spisovným jazykem, by to bylo nebezpečné ve vztahu k těm menšinám. Existují jediný mě známý víceméně vážný pokus něco na tom změnit. Pochází to z roku 1937 z atmosféry té tehdejší protiněmecké geistige Landesverteidigung, takže jako duchovní obrana země. Je to dost podivná knížka, je dneska to je docela rarita, těžké to sehnat vůbec. Bylo to v té době už naprosto anachronické, mohlo se to týkat pouze pravopisu a také to bylo odmítnuto ze všech stran. Je to trošičku jako pro naše téma už na hranici, ale nemohl jsem si to odpustit, protože jak vidíte, měli tam SHčkem. Jo. Nevím, jak na to přišli, ale prostě nemůžu to samozřejmě v tom českém kontextu zamlčet. Jo. Takže jako šlíbet věn redet, takže jako pište, jak mluvíte. Jo. Taky zajímavé heslo, že to známe úplně odinut, ale prostě měli tam to SHčkem, což je samozřejmě také jako hezký, že jo, pokus se více lišit od té spisovné němčiny. Že jo. Z toho samozřejmě nic nebylo, bylo to odmítnuto, kritizováno a tak dále. Jo. Takže jinými slovy, ta diglosie toho typu německy mluvícího Švýcarska je založena na tom, že členové komunity mluvící varietu L, té nízké, té hovorové, tu varietu H v podstatě jaksi implicitně považují za jazyk jiného národa, i když to nikdo tak explicitně neříká, za exoglosijní kód, a to asi tomu té diglosii jako konstruktu moc neodpovídá. Jo. To je vlastně nějaká zvláštnost, nějaká podivnost, když se na to díváme z tohoto hlediska. Jo? Takže jako Hudson teda navrhoval, že ta švýcarská situace by mohla být prototypická, když ten prototyp bereme jako konstrukt, tak jako v něčem, jo? Ale v tomhle asi zrovna ne. Takové diglosijní situace leckdy jsou nestabilní, to si můžeme ukázat ještě na dvou dalších germánských příkladech. Jeden je známý jako lucemburština, která byla původně funkčně asi v dost podobné situaci jako švýcarská němčina, ale dneska je to takovým ausbau jazykem, jo? Ne samozřejmě z politických příčin. 1976 byl zaveden oficiální pravopis, od roku 1984 je to podle ústavy velkovévodství národním jazykem ta lucemburština, a tak ta lucemburština, což původně bylo samozřejmě německým nářečím, že tak jako získává nějaké ty atributy toho národního jazyka, čili probíhá vlastně jako před našima očima víceméně to, co právě v tom Švýcarsku také mohlo proběhnout, ale neproběhlo. Jo? To samozřejmě nebrání Lucembursku, že tisk nadále vychází německý, zákony se redigují obyčejně francouzsky a tak dále. Ten druhý zajímavý případ, už jsem ho naznačil, že je to Norsko. Na začátku 19. století panuje v Norsku patrně také diglosie, která je nějakým způsobem podobná, možná ještě podobnější té starší situaci na Slovensku, o které se taky mluví jako o diglosii, že tam jako má velké práce o tom Konstantin Lifánov. Vedle norských nářečí totiž existovala písemná varieta, písemní, možná časem spisovný jazyk, jehož základem byla dánština. A z jazykově-ideologických důvodů vzniká hnutí, které chce tu norštinu očistit od té dánštiny, kodifikovat vlastní spisovný jazyk na základě nějakých norských nářečí. To jsou podobné procesy, také jak probíhají ve slovenštině a samozřejmě i jinde ve stejné době. Pak se ovšem ten norský vývoj ubírá v jednom důležitém bodu jinam, totiž ten nový spisovný jazyk se úplně neprosadí a všichni členové komunity ho nepřijmou a zároveň ovšem také nezanikne. To znamená, vzniká ta známá situace, že Norové mají v naprosto monolingválním státu z hlediska toho domácího obyvatelstva, no, dobře, jsou tam Sámové, ale jinak prakticky jako monolingválních států, monolingválních společností, spisovné jazyky dva.
Jejichž rozdíly nejsou asi tak úplně jako závratné, ale prostě je to tak, že dá se rozlišovat, ve kterých oblastech, kde se používá který a tak dále. Přitom ale zároveň ta norská situace je v něčem té situaci v německy mluvící části Švýcarska velmi podobná, totiž v běžné komunikaci ty Norové často nepoužívají ani jeden z těch svých dvou spisovných jazyků, ale místní nářečí. Jo? Tady cituji Una Roinelanda, který o tom publikuje na různých místech, takže tady to krásně vidíme. Rural dialects in Norway are not only seen as appropriate in private settings as in most other European countries, but generally used in public context. Two dialects are spoken at the kitchen table among friends, in the media, in university lectures and in parliament. Jo? To znamená, jako mluví se všude nářečím. Since mobility is high in Norway, communication is very often polylectal. To znamená, lidé přicházejí z různých míst a mluví mezi sebou naprosto různými nářečími. Řečí. To je přesně to, co se děje v německy mluvící části Švýcarska. Že? Často se píše v literatuře o švýcarské němčině, žádná neexistuje. Že? To je kombinace těch nejrůznějších nářečí a každý mluví svým. Jo? A ještě jeden zajímavý bod. Existuje článek od Donalda Snowa, který srovnává tu situaci v německy mluvící části Švýcarska se situací v Hongkongu vzhledem k politickému vývoji. Tam jsem dal do závorek z tehdejší situací v Hongkongu, že, protože ten politický vývoj je tam dost dramatický. Je jasné, že Hongkong prošel jako britská kolonie jiným kulturně historickým vývojem než pevninská Čína a postavení kantonštiny je jiné než tam. Jo, takže jakože ta kantonština tam jiné postavení než soused pevninské Číně a Snow právě v tom článku srovnává tu hongkongskou situaci s tou švýcarskou a říká, že to je vlastně zvláštní typ té diglosie, protože ta varieta L je jakýmsi, to neříká on, to říkám já, jakýmsi nedokončeným národním jazykem, jo? Jako prostě nějakým reprezentantem té politické svébytnosti. Jo? A ta bývalá situace v Řecku, nebo ta tradiční situace v těch českých zemích, ty byly v tomto ohledu diglosí jako konstruktu zřejmě bližší. Ta diglosijní situace potom zaniká přechodem od archaického standardu ke standardu bližšímu mluvenému jazyku, což zase se může odehrát víceméně revolučním způsobem. Tak to bylo v Řecku, nebo že to ono je to revoluční, samozřejmě dokončení evolučního procesu, že prostě tam byl převrat, že pak bylo rozhodnuto. Že prostě se končí s tím bývalým, s tou varietou H, s tou kafarebusou a prostě se bude používat ta varieta L i pro oficiální účely a tak dále. Nebo víceméně evolučně, jak v tom českém prostředí, kde ta kodifikace postupně přijímá elementy, které byly nedávno ještě považovány za nespisovné, že? Takže tady jsou nějaké známé příklady z reformy pravopisu z roku 1993. Jo? A zároveň se šíří používání těch nekodifikovaných tvarů v psaných médiích, jo? Takže máme rozhovory s herci v novinách, že už před 20 lety jsem to sledoval, kde potom jsou jednotlivé ty koncovky obecné češtiny, které by v jiném článku nebyly, nebo tady jsem sbíral nějakou chvíli Václava Klause mladšího, to teda nebudu číst, ale prostě jsem to tady nějak podtrhl, jo, jak on tam různě používá schválně různé obecně české, nebo dokonce je tady nářečný ty Macronovo úřednící, jo, to je nějaký nářečný jeho český rys a tak dále ve svém jazyce, kde v podstatě máme politický komentář, politickou glosu a tak dále, která by nějakým způsobem asi by člověk očekával tu vysokou varietu, ale samozřejmě je to politický populismus v jazykové podobě, že jo? Ale je to přece jenom docela zajímavé, protože je ten politicky psaný text, který, kde bychom očekávali tu varietu H, tak v tom českém kontextu jde prostě tam za doplnit ty jednotlivé nespisovné prvky, že jo, ve Švýcarsku toto mluvení jako národ u těch pravicových populistů také existuje, ale samozřejmě funguje jenom v mluvené podobě, jo. Takže jako nelze jako psát takové texty, to by tam nefungovalo, že to by nešlo. A k tomuto postupnému vlastně jako
rozmazávání té české diglosijní jazykové situace, nebo té už bývalé české diglosijní situace, že o tom psal zase Neil Burnell ve svém článku ve Slově a slovesnosti, že, kde prostě píše, že jasné hranice mezi útvary postupně mizí, nahrazuje je šedá zóna zmíšených a nejistých komunikačních funkcí. V současné češtině v Čechách nelze mluvit o klasické diglosii. Pro současnou češtinu, tady se čtu jenom to, co jsem zdůraznil, a proto navrhuji radě termín postdiglotický. A mně se zdá, že když se díváme na ten vývoj vlastně od toho začátku 19. století, že to je velmi jaksi pochopitelná nebo velmi vhodná úvaha. A když teda z toho si chceme udělat nějaké závěry, tak bych řekl, že ten pokus popsat tu diglosii jako ideálně typický, typologický konstrukt odpovídá těm požadavkům mnoha autorů, kteří o tom problému psali, že jsem to částečně citoval, částečně jenom uvedl ta místa v těch článcích, v té literatuře, kde se o tom psalo. Základním rysem určitě bude podle mě, že ta varieta H se mimo tu formální komunikaci nepoužívá a z toho potom vyplývá, že ta varieta H je výrazně psaná, že není ničí primární mateřštinou v té dané komunitě ve smyslu, že by to byl ten jazyk, kterým by rodiče mluvili se svými dětmi. Ta genetická blízkost, často diskutovaná těch variet H a L, sice není teoreticky nevyhnutná, ale prakticky dominuje, protože funkční komplementarita obou variet přesto osvojení té vysoké variety pouze formální výukou funguje dobře tehdy, když mezi těmi dvěma varietami je nebo jsou nějaké pravidelné a opakující se korespondence fonetické, fonologické, morfologické a tak dále. Co z toho teoretického hlediska, opět to říkám, nevylučuje tu možnost té diglosie mezi naprosto nepříbuznými jazyky, ale není to moc pravděpodobné. Typickým zdrojem té diglosie jsou případy kodifikace archaického standardu, jehož vernakularizace se nepodařila, nepodařil to, že vlastně jako hodnocení, že protože napsal to závorek, pokud byla vůbec považována za žádoucí. A třeba v té komunitě to vůbec nemusí být považováno za žádoucí. A situace, ve kterých ta varieta L supluje v podstatě ten národní jazyk, jo, jako pro ty členy té komunity, protože ten spisovný jazyk, ta varieta H, je jazykem jiné komunity, jiného státu, ty jsou specifické a někdy, zejména v minulosti, se vyřeší potom kodifikací L jako nového standardu, nyní už vlastního, jak jsme to viděli. A ta diglosijní situace s tím archaickým kódem H se změní, když tento kód se přestává používat, stává se obsoletným a jak jsme to viděli v tom českém případu, nebo jak se to v tom českém případu postupně, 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 pomalu, pomalu prostě nějak změkčuje. A samozřejmě podobně by se pak měly popsat jako konstrukty ty další typy těch jazykových situací, o kterých jsem mluvil. Tak, to je vlastně to, co jsem vám dnes večer chtěl říct. Děkuji za pozornost, jenom tady ještě, kdyby někdo chtěl vidět něco z toho, co jsem citoval, tak to tady je, tak když se to nahrává, jo, tak vlastně má smysl tady to postupně ještě nechat procházet, takže kdyby někdo chtěl, může se potom k tomu vrátit a já teda děkuji za pozornost. Děkujeme Markusi Gigerovi za velice zajímavý výklad, který rozšiřuje.